Terza Jmelichová, Televize Prima. Je to jen pár dní, co zpěvačka Eva Farna a zpěvák Tomáš Klus oznámili v médiích, že se rozcházejí. Fotografové už dokonce Tomáše vyfotili s jinou dívkou. Takže je vidět, že chlapi ty rozchody zvládají daleko hůř, když se potřebují okamžitě po odluce o někoho opřít. Vy se teď ale dozvíte nejenom, kdo byla ona záhadná, ale taky, kdo nový zaplnil srdce právě Evy Farny. Můj čas. Čas. Tak prostý důvod má rozpad vztahu Evy Farné a Tomáše Kluse. Oba dva teď zaměstnává jen kariéra, takže láska musela na chvíli na pracák. S Tomášem jsme v blízkém kontaktu, jsme přátelé a... Může říct. Zítra jdu na jeho koncertu. Vůbec bych to nebrala jako dramatický rozchod, o kterém by se mělo diskutovat. Já jsem ráda, že jsme s Tomášem přátelé, protože je to skvělý člověk. Média ovšem tvrdila, že důvodem rozchodu byla jiná dívka, kterou s Tomášem na konci října fotografové vyfotili. To by musel být Tomáš, ale hodně rodinný typ. Já vím pouze to, že slečna na fotce je jeho sestřenka, a o který ženský vím, je Kapka, to je jeho fenka a to je tak všechno. Takže vůbec bych to nekomentovala, jsou to prostě blbosti a hledání nějakých záminek. Ale existují i normální, slušný rozchody. Evino srdce se teď hojí už na trochu jiném mazlíčkovi. Byli jsme u toho, kdy se Eva s řízením teprve seznamovala. No a teď nám ukáže své řidičské umění, a to přímo v centru Prahy. Tak doufám, že nás nezabije. Tak jdem, zavři. Obavy nás ale i hned přišly. Eva je opravdu dobrá a hlavně klidná řidička. Co to tady, kurňa, je? Normálně, prosím tě! Tak stojím, vidím, že jede auto, ne? Ne, vůbec, já budu úplně v klidu. Zpěvačka nezpůsobila poprask jenom na Václavském náměstí. O kousek dál se totiž konal křest nového DVD z narozeninového koncertu s názvem 18 Live. Byla to moje největší práce těch 6 let a už mě všichni nenáviděli, jak jsem řešila grafiky, jak jsem řešila prostě střihy, to se mi nelíbí, to se mi nelíbí. Já jsem byla strašně hnusná, drzá a už mě nenávidí teďka, ale já mám za sebou DVDčko, za kterým si myslím, můžu stát. A stát se teď Eva bude muset naučit i v kolonách. Lucie Špaková, Televize Prima. Dneska si nenechte ujet soukromá dramata.